Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Vzhledem k tomu, že při tom updateu, který proběhl, se trošku změnily pravidla pro ty rakety, tak je čas, aby jsme si zjistili, kolik toho okysličovadla tady vlastně musíme dát k tomu, aby ta raketa mohla lítat. V tuto chvíli tahle raketa je na ten bližší pás, což znamená tady dolů ho mám na ten uhlíkový asteroid. No a já budu postupně třeba po 10 kilech přidávat, až se mi podaří tu raketu vystřelit a pak se vám ozvu. Mezitím ještě budeme muset postavit nějaký ubytování pro našeho nového duplikanta, jestli si to dobře pamatuju. Protože když se tady podíváme na postele, tak my máme 23 postelí na 19 duplikantů, že by... To bychom na tom byli v pohodě. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 5. To je 20. A kde jsou ty 3? 2, 4, 5. Že by to bralo v potaz i ty zdravotní lůžka. Tak teď úplně nevím, co si o tomhle z toho myslet. Koukám, že tady jsou 300, co to může být. Never visible. Visible on alert only, jasně. A always visible, OK. Takže tady asi chceme toto, tady asi chceme taky toto. Food. Food asi necháme pořád. Maximální stres vidíme vlevo nahoře, takže to mě asi taky nezajímá. I když to vypadá, že postojí máme dost, tak jsem se stejně rozhodl, že bych si tady chtěl ještě rozšířit tento prostor a udělat si tu další ložnice, ať to máme připraveno. Nevím, kolik duplikantů nám sem ještě přijde, já bych nejradši řekl, že už žádný. No ale oni jsou to po syndobu tak zajímaví duplikanti, že se může jednoduše stát, že jich tu budeme mít ještě trošku víc. Takže proč se na to rovnou nepřipravit? Musím říct, že to trvalo neskutečně dlouho. Ani mě nenapadlo, že mi to zabere takhle dlouhou dobu, než zjistím, kolik vlastně kapaliny tam mám dát, protože jsem to nechtěl počítat. A doporučuji vám, radši si to spočítejte, protože tohle z toho je šílen. Mám tam teďko 340 kg toho okysličovadla, což znamená i stejné množství ropy tam dáme a bude to fungovat. Čím je ovšem trošku problém, tak můžete tady sledovat, že izolované dlaždice mi tu přesahují teplotu 2000 stupňů. To je strašně moc. Je to strašně moc a je to problém z toho důvodu, že se mi občas rozpustí. Stává se mi tady, že my je máme z obsidiánu. Když se podíváme na obsidián, tak při 2700 stupních se z toho stává magma. Což se mi tu už párkrát podařilo. No, párkrát se mi rozpustil. Z toho důvodu jsem prozatím tady vypnul nebo odpojil tady ten řídící vodič na to automatické vystřelování. A přemýšlím, jak to teďko vyřešit. Protože pochopíte, jedna z možností, jak to vyřešit, by byla ta, že tento vodič tady vlastně odpojím. A budu čekat třeba na ruční vystřelování, budu si to vystřelovat ručně tu raketu. Nebo že bych si tu hlídal nějak tu teplotu. A to všechno je dost takový zdlouhavý. Především, když bych si vzal třeba dopravník, je tu nějaký materiál. Myslím, že ocel, anebo případně to niobium. Tak se schválně podíváme. Když bych to udělal z oceli, vydrží mi to. Ocel jakožto pevná látka, 2400 stupňů, tak to by možná šlo. Teoreticky, když bych tudy posílal teda věci, což teoreticky bych mohl posílat i ty, co jdou z těch raket tudy, aby mi to ochlazovali. Tady chodí i nějaký ten regolit. Tak to schválně zkusíme. Schválně ze zvědavosti to vyzkouším. Tohle z toho bych teda předělal, ať to chodí takhle horem. Tohle z toho budu muset rozebrat. Tohle budu muset rozebrat. Tak zároveň budu teda chtít, aby
aby jak to uděláme? Železem. Z čeho to máme tady postaven? Z oceli. My už to máme tady z oceli, takže ocelí projdeme sem. Tady si myslím, že ve stěně by mohla být železná ruda. Tady je jenom 300 stupňů, takže tady to je asi v pohodě. Ale jakmile začneme lítat, tak to může být problém, takže tady už to uděláme celý z oceli, takhle to napojíme. Já schválně uvidíme, jestli ten materiál to bude dostatečně ochlazovat, aby se nedělo přesně to, co tu vidíme, že prostě ty izolované dlaždice vystoupají na těch 1000 stupňů. Případně bych tu musel zvolit nějaký jiný materiál než ty izolované dlaždice. A abych řekl pravdu, já úplně nevím, z čeho to jinak udělat. Možná tady diamanty, že bychom tam dali. Kolik vydrží takový diamant? Diamant. Diamant nám vydrží 3000 stupňů, což je super. Teoreticky, když bych to teda tady udělal z diamantů, tak by to možná bylo ještě lepší. Což ovšem znamená skleněný diamant. A chtěl bych teda z diamantu pravděpodobně udělat asi toto. A tady to už vždycky lítá takhle dolů, tak možná, že bych to udělal ještě takhle. Celý z diamantu. Což znamená asi takto bych to mohl stavět. Teoreticky možná spíš takhle, to bude asi rychlejší. No to stejný bych asi postavil teda i pod tímto. Je teda tady takto, takto. Pochopitelně tato raketa má delší dráhu, takže tady ten problém nebude až tak zásadní. A nebude se to dít až tak často. Tady ta raketa, tím, že lítá tu nejkratší vzdálenost, tak je to prostě často. Děje se to téměř furt. Zároveň jsem tady po stranách vybudoval takhle víc těch parních turbín, protože tohle funguje super, prostě nám to furt dodá nějakou energii, je to bezúdržbový, nic to nepotřebuje. Ten z toho důvodu jsem tady udělal další komoru, další komoru, další, další. Kláš nahoru, tady dokonce v jedné komoře už máme i vodu, dokonce teď už i páru tady v té. Běhá mi tu trošku oxidu uhličitého, ale to by neměl být problém, protože oxid uhličitý je těžký. Takže to máme. Zároveň jsem nastavil už i plně všechny ty ostatní komory, ale trvá to strašně dlouho. To bude tím, že já nejsem úplně ideálně připravený na takovouhle situaci. Každopádně víme, že tady potřebujeme takhle to potrubí, tady ho potřebujeme sem, tady ho potřebujeme sem. A tady taky nahoru. No jak můžete vidět, tady máme tepelný výměník. Ten tepelný výměník tu mám z jednoho prostého důvodu. No, protože ten tepelný výměník mi to tu bude chladit. Ten se mi tu bude starat o to, aby ty turbíny byly pěkně vychlazeny. Protože tady to samochlazení je asi fajn, asi to funguje dobře. Ale jakmile tady jsou vysoké teploty, tak už to tak dobrý nebejvá. Takže to si myslím, že bude super. Což si taky říkám, jestli právě chci ty materiály posílat tudy. Jestli by nestálo za to tudy posílat něco, co budeme posílat do té turbíny, aby to tam to teplo předávalo. To by možná bylo rozumnější, takže pravděpodobně tohle asi nebudeme chtít úplně takhle dělat, jak jsem to navrhl. Já to zase zruším rychle. Myslím si, že bych to chtěl zrušit i tady, ty dopravníkové pásy. Nechám si postavit jenom od těch diamantů tu podstavu. A pak bychom si skrz to poslali nějakým způsobem ty pásy. Když na těch pásech totiž pošleme materiál, tak bychom měli být schopni jednoduše přenést to teplo třeba tady do té kovové dlaždice, tím pádem vlastně tady do té páry. To by pravděpodobně mohlo být rozumnější. Takže to asi tak uděláme. Co se týče téhle druhé rakety, tak tady jsem zatím nezjistil, kolik tam je potřeba okysličovadla. Protože, jak můžete vidět, to okysličovadlo se sem v podstatě ani nedostane. Naši duplikanti jsou tak zaměstnaní, že prostě k tomu nedojde, aby to
Kysličovadlo doručili. Proč se to tady zaseklo, ten dopravník? Že by to bylo kvůli tomu, že to předělávám a rozebírám. No mohlo by být. Mohlo by být, že tím, jak jsem to rozebral, jak jsem to vlastně rozbil, takže to znovu jako asi postavíme. Tohle to asi znova teda rozeberem. Což mi tak připomíná, že možná není rozumné chodit tudy ani. Takže to ještě asi taky předěláme, aby jsme vyloženě byli v pohodě. Tak to pošle takhle dokola. Myslím, že takhle to bude nejrozumnější, co můžeme udělat. Zároveň teda další ten dopravník budeme chtít poslat. Teoreticky to možná bude jenom trojkový, takže bych to udělal asi takto. Tady úplně stejně. Mezitím si myslím, že ta teplota nebude až tak drastická. Takže já bych se podíval, jak je na tom ta železná ruda. Železo, železná ruda. 1500, no. Ale jo, to by asi podle mě mohlo i fungovat. Zkusíme ze železné rudy udělat tady ten propoj. Tím bychom vlastně šli i tady nahoru někam. No a teď my budeme potřebovat někde to teplo vlastně jako dostat do té turbíny, že jo. Protože nic takového my zatím jsme neřešili, nepřipravovali. Tak především, jestli si neudělat tady parní turbínu ještě dole nějakou. Že jsme ji udělali v tomto prostoru. Teoreticky bychom asi mohli. Kdybych ji hodil takhle přímo nahoru, tak to horko bude hned vedle ní. To se mi úplně nelíbí. Co bych ji hodil tady? To je kousek dál. Tak já bych ji hodil spíš sem. Já bych ji hodil spíš sem. Tady dole budeme potřebovat nějakou komoru, kde bude teda to samotný, ta samotná pára. Tou komorou pravděpodobně budu chtít projít i tímto dopravníkem. Řekněme třeba takto. A říkám si, že pro jistotu, kdyby to nestačilo, tak bychom mohli ještě jednou, možná dvakrát. Takže ještě musíme zpátky, takže bych to udělal třeba takto. Řekněme něco takového, že bych tu vytvořil. No nevím, jestli to bude úplně fungovat, nemám to rozhodně vyzkoušen, takže je to spíš takový pokus. A může se velice jednoduše stát, že to bude úplná hloupost. Tady vezmeme cokoliv jiného, jenom nechci duplikanta. Duplikanta prostě nebrat. Tak, což budeme mít teda toto. Komoru s párou bych teoreticky mohl mít takhle jenom jedna širokou. To by se musela chladit ta turbína sama. To asi úplně není rozumný, si říkám. Takže asi takto. Což znamená, já budu potřebovat ještě jedno kvůli tepelnému výměníku, nebo se pletu. Tepelný výměník, ten je ve stanicích. Ne, nábytku pomůckách tady. Tepelný výměník s oceli určitě. Tak, když bych ho udělal tady, tak nemám jak regulovat tu teplotu. Vadí mi to? To by mi asi vadilo, to asi nechci takhle. Což znamená, ještě musím zrušit toto. Tuto izolovanou dlaždici. Tady stejně neměl být izolovan, tak nevím, proč to tu mám takhle postavený. OK. Vidíte někdo ten tepelný výměník, stanice? Ne, ono to bylo v pomůckách, jasně. Tepelný výměník z oceli, hodíme ho takhle o jedno vedle. Díky tomu budeme schopni udělat izolovaný potrubí, dáme z keramiky, tady bude vstup, tady bude výstup, tady budeme potřebovat dolů, ale to mi stačí nějaká vyvřelina, vylivat zpátky vodu, což znamená tady bude kapalinová výpust třeba, může být si myslím.
No a teď potřebujeme ještě to potrubí, teplovodivý, hliníkový, kde tady teda to je z výstupu, takto, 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 takto. Krásný. No a izolovaným potrubím potom zpátky, tady dolů. Tady budeme potřebovat nějaký řízení si udělat, což znamená... Vidíte, kdo detektor, jo, ono to bude v čerpání tady, snímač teploty v trubce, jasně, tím budeme vypínat tenhle ten tepelný výměník, jasně, tak izolovanou dlaždici si dáme ještě, no možná ještě pod tím, tak to bych to udělal. Protože my tady jsme schopní si dát ještě třeba kovový dlaždice, které by mohly být z toho hliníku. Ty by mohly být takto. A v tom by mohl vést ten dopravník. Takto, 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 takto. No. Určitě tady tu izolovanou trubku... Ne trubku, tu dlaždici jsem chtěl zrušit. Budovy. Tak, budeme potřebovat zrušit toto, aby si to postavil, toto, aby si to postavil, ten zbytek by měl být schopný postavit. No až to budu mít postaven, tak to budeme moc teda dořešit tady. Zároveň nevím, jestli jsem to ukazoval, ale v tomto prostoru jsem vykopal to, co jsme měli pod těma našima chovnýma stanicema, takže tady máme takhle prostor s oxidem uhličitým, tuhle chvíli budeme ho muset nějak dostat pryč, asi takovýhle systém, jako máme tady ten kompresor. Což mimo jiné, když se podíváme teda na plyny, tak můžete vidět, že celá naše bejska nebo celá ta naše základna se relativně vyčistila od toho oxidu uhličitýho. Pochopitelně tady jsou místa, třeba jako tohle místo, jo, nebo tady ten růžek, kde trošku oxidu uhličitýho zůstává. A to mi v zásadě nevadí. Jo, jsem tam nějaká kostička, tady to běží k těm oxifernům, kde to teda nechávám, ať si to ty oxiferny řeší, stejně tak tady. Koukám akorát, že je tu kapalina, která tu asi být nemusí, tak to bych asi mohl dát takhle vytřít. Jo, oni se sem ještě nedostanou, protože tady jsem nedodělal ty schody, jasně. Chtěl jsem předělat totiž i jídelnu, aby se nám sem vešlo víc duplikantů, takže jsem ji trošku zvětšoval. Doufám, že je to pořád, jo, velká hala. Není to teda přímo jídelna, protože jídelna je tu taky jako taková a to musí být menší. No, takže můžeme si potom udělat ještě jídelnu, teď tady máme velkou halu teda, kde jsou tři jídelní stoly, které jsou prázdné, jinak každý má svůj jídelní stůl. Pravděpodobně další tu jídelnu bych udělal tady nebo přímo nad tím. Protože tady si vezmu jídlo, tak by si sem doběhli, tady by mohli jíst. Možná zruším tuhle tu ložnici a rovnou nad tím, že bych to udělal. Uvidíme ještě. Ještě to nemám úplně vymyšlen. No a jinak se tu vesměs nic nezměnilo. Tady jsem dělal nějaký drobný úpravy různě, ale v podstatě spíš jsem čekal na to, až to naši duplikanti všechno udělají, protože ono to trvá. Ono se to nezná, ale prostě trvá to. Jo, čerpadlo. Vzhledem k tomu, že vlastně tady už nám téměř pořád jedou ty elektrárny, tak jsem tady udělal čerpadlo s tím, že mělo by být už připojený přímo na naší výrobnu kyslíku, tak si to aspoň zkontrolujeme. A zdá se, že ano, tady přímo do té výpusti. Jediný, co koukám, tak mi chybí ho ještě připojit k nějaký elektřině, což bych asi jednoduše vzal tento vodič, ať nemusíme vymýšlet nějaký psí kusy. Takže ho tu necháme připojit. Asi to nemusím dávat větší prioritu, protože ono je to téměř jedno, protože tady, když není voda, tak si bereme tu slanu přes ten ocelovací zařízení, takže s vodou bychom problémy mít taky neměli v zásadě. Musím říct, že poslední dobou se ta hra začíná už sekat. Jak to máme velký, tak to začíná být trošku nemilý. Ale snad se nám to podaří. Koukám, že poprvé v podstatě vidím jet i tyhle ty
naftový generátory, který nám tady jedou na zásobu etanolu. Jak můžete vidět, i tu zásobu máme docela velikou. Jo, ten etanol se v podstatě přestává chvílema vyrábět, což mi nevadí, protože to dřevo nám zůstane, takže tam žádná ztráta nebo o nic v podstatě nepřicházíme. Takže to můžeme nechat být. No a tady budeme muset teda počkat, až se to všechno dostaví, což bude chviličku trvat. Jinak teda, jak jsem říkal, 340 kg toho okysličovadla jsem používal, což můžeme dát i tady na ropu. 330 je málo, vím, že 340 je dost, ale to, co je mezi tím, jsem neskoušel. Že bych jel 331, 332. Do toho jsem se zatím nepouštěl a nevím, jestli vůbec budu chtít. Co se týče tady té druhé rakety, tak tady teďko se pokouším dopravit 600 a pak uvidíme, co bude dál. Jeden duplikant je velmi hladový, no tak ať se jde najíst. Co mu v tom jako brání? Následovat. Běží na záchod, jasně. Není hladový? To se vyřešilo na záchodě, ten hlad? To snad ne. To doufám, že byla jenom nějaká náhoda, že to nebyla realita. Protože jestli jo, tak mi to přijde docela děsí. Každopádně i na jídlo si došel. Takže věřím, že dobrý. Máme tady hromadu věcí, co bychom potřebovali dělat, ale prostě nestíháme to. Vůbec nemáme šanci to stíhat. Koukám, že tady máme mládě Pufta Královského, což nevím proč není tady. Ale to je asi jedno, to asi teď řešit nebudem. Tady se inkubuje hned další, koukám, pár ráda. Tady jinak jsou všude pufti. Jsou teď po pěti, což už jim nevadí, protože předtím, když tu bylo 8, tak si stěžovali. Taky jsem zkusil dát 6, jsem jich zkusil dát taky 6. Třeba nebudou mít problém s tím, že jsou stísnění. A přemýšlím, že aby jsme získali ty modrý, tak jak my to můžeme docílit, co my můžeme pomoct? Potřebujeme Pufta modrého, musí být křížen s Puftem královským, jasně. Puft královský, ale tady není obyčejný Puft zase. A to si asi bude muset chybočka. Teoreticky by mohlo pomoct, kdybych tady dal ještě jeden ten inkubátor vedle, kde bychom inkubovali ty klasické pufty. Ať je to trošku rychlejší. Nicméně jsem si všiml, že už tady nemáme tu ukoléban, tady ten stav ukoléban, tu na těch vajíčkách nějak není. Takže nevím, jestli i to změnili vývojáři. Takže zatím ukolébaný je a zbývá 0,8 cyklu. Což znamená, tenhle ten ukolíban už není. Tenhle ukolíban je. Tenhle ukolíban taky není. To funguje teda zvláštně na můj vkus. Tomu se asi budeme muset teda taky ještě pověnovat. Protože tohle určitě není 0,8. Tady jsme ten bonus získali, že jo, tady ukoléban, jasně. A jak dlouho se koléval? Aktivní interval 20%. OK. Tady byl aktivní taky 20%. A není, dobře, je to připojen k elektřině, kdyby nebylo, tak to přece vidíme, ne? Nejsou připojen tyhle ty dva vzadu, OK, takže tam to nemá cenu řešit. Ale co se týče toho zbytku, tak tady by všichni tu koléban měli mít. Tak nevím. Tak úplně teďko nevím, co se stalo, nebo co se tady děje. Budu to muset ještě vysledovat, protože to se mi úplně nelíbí. Pokud by to mělo být takhle, tak to nechám radši, ať to jede furt, ať mi to asi žere elektřinu. To si myslím, že bude lepší než tento stav. Jak tady jsem koukal, že máme dokonce i paku tropického. Úplně si teď nevybavuju, v čem on je lepší. Ale já mám pocit, že paku tropický měl výhodu
Jasně, strava, vylučování kontaminovaná hlína, ale já mám pocit, že on i uměl přeměňovat nějak tu vodu. Nebo si to pletu s nějakým jiným? Protože já mám pocit, že jo, to bude tady ten Gloopfish. To bude on. Protože jeden z nich uměl, když plavá v kontaminované vodě, tak ji snad čistit. Což mi přišlo velice zajímavý. Ale to asi teď taky řešit nebudeme. No, vzhledem k tomu, že ta výstavba trvá skutečně dlouho, tak máme dvě možnosti. Buď jenom jeden veliký střih, vrátíme se tak za 50 cyklů, kde teda uvidíme, jak to tady dopadlo. No a nebo to uvidíme v dalším videu. A vy už pravděpodobně víte, jak jsem se rozhodl. Trvalo to nekonečně dlouho. Ani nevím, kolik cyklů už nám tady uběhlo. Ale je to tady. Tady dole jsem postavil teda nějakou variantu, co mě zaujala, nebo to si myslím, že by mohlo fungovat. Kdy teda tady máme nějaký diamantový skleněný dlaždice, jako je jímač toho tepla, který ta raketa vygeneruje. Nevím, jestli to má správně dlouhý, nevím, jestli to má správně široký, ale co vím, tak od doby, co jsem to takhle postavil, tak už teplo tady dole není. Což je fajn. To je první dobrý znamení. Zároveň všechny ty izolované dlaždice se drží relativně chladné, tady 200 stupňů, ale dobrý. Jako další věc je, že jsem tady už začal chladit tak nějak tu naší turbínu. Pochopíte, problém je s tím, že tady není dost energie pro ten tepelný výměník, já jsem to připojil tady na malý transformátor. No a není tu dost energie z jednoho prostého důvodu. No z toho důvodu, že sem nedostáváme dostatek tepla. Aby jsme sem dostali dostatek tepla, postavil jsem tady nakladač dopravníku, do kterého jsem dal nosit železo. Budeme muset zvednout ještě prioritu, aby to železo sem donosili. A představuju si, že vlastně po té dráze, co jsme tu udělali, tak vlastně tady pojede to železo, tady si vezme teplo, jo, případně tady si vezme teplo, no a odveze ho vlastně sem dolů. Jestli to bude fungovat, nebude fungovat, jestli jsem to udělal dobře, neudělal dobře, to uvidíme už za chvíli, protože já absolutně netuším. Teoreticky by možná bylo lepší, kdybych tady ještě takhle jako udělal ty izolované dlaždice, stejně tak tady tohle to rozbil a rovnou jsme si brali to teplo odsud. Což by se dalo relativně jednoduše udělat tady, z té páry. No jenomže tady, když postavím turbínu, to by asi nefungovalo. Takže to zkusíme takhle, uvidíme. Zároveň se relativně dostavila i tato část, kde teda tyhle dvě turbíny už se snaží něco dělat, snaží se tu odebírat nějaký to teplo. Zatím se ta energie jenom promrhává, nevyužíváme ji, protože je to sice připojen na tady ten výměník, ale potrubí už je i postaven. Relativně celý potrubí, tu můžete vidět, že je hotový, ale zatím je prázdný. Já bych ještě chtěl připojit tuhle tu spodní turbínu. To znamená, budu tady potřebovat, abych to udělal asi takhle dvojitýma izolovanýma dlaždicema, respektive tyhle můžou být izolovaný, tady uděláme jednu izolovanou a ten zbytek by nemusel už být izolovaný, ale mohl by to být takhle z té třeba vyvřeliny. Takovým to nějakým způsobem. Přičemž budeme potřebovat tady dole to i vykopat takovýmto způsobem. Tak turbína, koukám, se nám stejně přehrála, takže to nebude vadit, když se v tomto bude hraba. Předělal bych to, ale ne teplovodivým, ale tentokrát izolovaná trubka takhle dolů a tady do té výpustě, protože tu výpust už přendevat asi nebudu chtít, jo. S tím, že tyhle zbylý kapalinové trubky já jenom v tuhle chvíli rozebrá, aby se to odpojilo, ono to bude jednodušší na tu stavbu. Ale to si když tak dodělám mezi tímhle s tím a tím příštím dílem, protože to není tak zásadní. Myslím si, že jednoduše si umíte představit, že prostě tady budu mít zase nějaký ten chladící okruh, kdy teda tady přijde ta voda na to chlazení, přijde tady na tu turbínu, tady bude zase nějaká ta spirála, kde tady bude pokračovat vlastně nahoru, což znamená tohle budu muset rozebrat.
No a pak pochopíte, celý to potrubí bude muset naplnit nějakou chladící kapalinou. Jinak další věc, co jsem teda si tu hrál, vzhledem k tomu, že jsem měl hromadu času, než se to tu všechno postojí, než se to udělá, myslím, že uběhlo nějakých 30 cyklů, možná 40 cyklů, ani nevím. Nicméně za tu dobu jsem měl čas si tady hrát s těma nádržema. A zjistil jsem, že když se tady podíváme na ty rakety, tak jak tato raketa, tak tato raketa mi nedoletí tam, kam potřebuji. Když tady ovšem přidáme do té kapalinové 1 kilo, 337, rychle se to tam naplní, tak jak můžete vidět, tato ta spodní už doletí. No a stejně tak tady do té horní, když si dáme 601, tak už taky doletí. Takže pokud chcete lítat do té první řady s stejnou raketou, jako mám já, tak je to 337, pokud do té druhé 601. Bohužel, když jsem koukal na ONI, což znamená Oxygen Not Included Assistanta, tak zatím to tam mají špatně spočítan. Nevím, jestli to opraví, takže si na to dejte pozor případně. Tak koukám, že tady už to hezky rozebrali, takže si to tu společně ještě zvládneme takhle navrhnout. No a myslím si, že tohle pomalu bude všechno pro dnešní video. Pochopíte, aby to fungovalo, to chlazení u všech těchhle z těch turbín, tak to budeme muset naplnit nějakým plynem. Buď si ho jednoduše budeme moct jít tady, nebo se tam ten plyn dostane třeba od našich duplikantů, nebo nějak jinak. Nevím zatím, neřešil jsem to. To budeme řešit, až to nastane ta situace. Tuhle suchy to teda máme relativně postavený a myslím, že jsme udělali docela velký kus práce dneska. Já jsem u toho strávil v podstatě celý den, takže už toho mám plný zuby a těším se, až to vypnu. Takže napište mi, jak se vám tenhle ten díl líbil. Jestli máte nějaký tipy a rady, tak jsem s nima, budu koukat do komentářů. No a těším se, na co se pustíme v dalším videu.